Čus lidi, máme tu takovou menší challenge. Dáme si lžičku papriky. Pálím. Ukaž to, čekej, ukaž to tam pořádně, aby tam šla vidět ta paliva. Čekej. Trochu. Jo, tady je ta paliva. A kdo si chce to pít? Tak já, no. Já si taky beru. Já tam teda nasypu, vy si asi vezmete normálně z toho. Prej nemáme si brát hodně papriky. Jsme borci si. Jdeme si no. Dělej vám se, já nevysypej to, Vicky. My ti známe s tou skořicí, jo. My se to dáme sám vysvět. Vy kluci, kam půjdem chodit? To blít. Ukazuju tu na kameru já, jo. Já jsem to teď ukázal. Jo, Vicky, to by tu stačí. No, dobrý. To tak jdem? Jo, jdem. Vicky, to stačí. On je blázen. Dobrý, Vicky, třeba to nebude tak hnusný. A nebo se zabiju. Jednu z toho. Pojďte do zádu a takhle. Voláme jednu kamša, ale to se nevšimněte, já mu to pípu. Je to debil. Tak jo, tak se posadíme. No to je jedno. Ale já to nemám nic. Viktore, ale já za to nemůžu. To bylo opravdu, tápeš to. Protože já jsem mu řekla, jde dozadu a ono se to vysypalo. Co kecáš, ty si mi nic neřekl. Jo, řekl jsem pojď dozadu a jak by to udělat za ruku. Řekl jsem ti pojď dozadu a tak si za ruku. A jestli to fakt bude žet, tak jako bude bolesný. Dáme si malýho péska. Máme, no. Kámo, lidi dám z péska. Fuj, to je hnusný. Už to cítíme úplně... Tak pojďte dozadu, tak vánc, aby to šlo vidět, že to jíme. Lidi, je to... Typo challenge. Ne, já ti to nemůžu. Dobře, hoši, jdeme na to. Hej lidi, když tak jedině já poběžím jako první na záchod, jo? Tak je 3, 2, 1, teď! Je to dobrý? Jo, je. Jo. Já to vážu, češi. Tak čum se na borce. To máš nejvíc z nás. Co, vole? Vy jste skoro přijdu vypůsali. Jdeme na pít. Jdeme na pít. Mám to celý. Jdeme na pít. To pálí ale já jsem si jako nejdřív ještě napil, takže... Ale to je jak svěčka. Já jsem úplně pálí. Teď mi tady nažila. Já jeden z vás jsem to nemusel. Jo, mě vždy napít, vole. Já ti naliju. To nepálí, ale je to hnusný jak kokot v hubě. Staletý kokot, který je stříkavý. Hele, já nevím, kdo to spolk, takže jako si jednej z nás, který to spolk. Takže čus lidi.